V Binově, městské čtvrti Děčína, bylo 14. října uspořádáno další setkání s občany. Vedení města Děčína a úředníci jeho magistrátu organizují občasná setkání s obyvateli, kde se snaží diskutovat problémy jednotlivých lokalit. Často jsou mítinky přímo tematické. Setkání, které se uskutečnilo ve zdejší základní škole, bylo na téma revitalizace sídliště Binov. Město plánuje opravit, zrekonstruovat, zlepšit životní prostředí obyvatel sídliště a proto svolalo místní obyvatele, aby společně diskutovali nad projektem, který město nechalo zpracovat. Město už o prázdninách zjišťovalo prostřednictvím dotazníků požadavky obyvatel. Zjistili jsme, že nejvíce obyvatel trápí ulice na Pěšině. Z ulice na Pěšině se nám také sešlo nejvíce dotazníků, vyplněných dotazníků zpět, tudíž jsme měli od nich největší zpětnou vazbu. Zjistili jsme, že to, co je nejvíc trápí, je nedostatek parkovacích míst, nedostatek dětských hřišť a volnočasových odpočinkových ploch. I tady během setkání upozorňovali lidé na problémy, říkali, co jim v okolí jejich bydliště vadí a vznášeli návrhy a dotazy. Opět to byly připomínky k parkování a k rozbitým chodníkům. Město by rádo získalo prostředky na opravu povrchů ulic a chodníků z různých dotací. V letošním roce se podařilo provést rozsáhlou revitalizaci starého města výjimečným projektem, avšak v Binově by měly opravy probíhat postupně. Byť to nebude tak rychlé a tak rozsáhlé v jednom časovém horizontu jako na starém městě, tak věříme, že se nám podaří sídliště v Binově zrekonstruovat stejně dobře a stejně pěkně jako na starém městě. První etapa by měla začít právě v ulici na Pěšině. V případě schválení žádosti o dotaci budou práce zahájeny na jaře nebo v polovině příštího roku.